Všechno jednou končí, něco nového začíná. Tak bychom mohli nazvat dnešní slavnostní vyřazení žáků 9. tříd svazkové školy Údolí Desné, které se konalo na zámku ve Velkých Losinách. Dnešní den vyřazujeme 47 dětí ze svazkové školy. Slavnostní program zahájila ředitelka svazkové školy paní Eva Bicanová, která všechny zúčastněné přivítala a zároveň se také rozloučila se všemi žáky 9. tříd. Základní školy a mateřské školy Údolí Desné s žáky 9. tříd. Tuto slavnost události nenechali ujít nejen rodiče žáků, ale i zástupci obcí svazkové školy. Krátkým projevem pozdravil všechny přítomné starosta obce Rapotín a předseda svazku Údolí Desné Vladimír Mikulec. Veřejnost rodičovská přikládá tady této akci velký význam, proto vám moc děkuji. Svým slovem k slavnostní chvíli přispěl i místostarosta obce Sobotín a první místopředseda svazku Údolí Desné pan Luboš Máty. Jako svou školu, jako svou práci, s radostí, že mi to baví, to už je poloviční úspěch, pak jsou dobré výsledky. Hodně zdravička, hodně štěstíčka a po prázdnách hurá na ně. O zpestření programu se postarali také žáci svazkové školy, kteří si připravili pásmo písniček a básní. Takže děcka, vyměnili byste si to dneska s těma deváťákama, byli byste radši v devítce, než teď, kde jste? Jo. Ano. Jo. Ne. Ano. Poté se s žáky rozloučili ti, kteří je měli na starosti celých 9 let. Těmi nemohou být nikdo jiný, než jejich třídní učitelé. Řekněte nám něco o vašem ročníku, jaký byl? Tak jako každý ročník měl svoje plusy, minusy, ale myslím, že není na co si stěžovat, pořád je to lepší než řada jiných. Tak já vzhledem k tomu, že jsem vlastně děcka přebrala v půlce toho jejich studování na druhém stupni, tak jsem z toho měla velký strach, protože jsem je přebírala, když byli v půlce 7. třídy. Říkala jsem si, že už asi hodně pozdě na to si zvykat, než když jsou daleko menší, ale myslím si, že jsme to nakonec ve finále zvládli dobře, že s mnohými jsme navázali pěkný vztah. Myslím si, že i rádi, když se potkáme na městě, tak se zastaví a popovídají si. Samozřejmě u některých se to nepodařilo, ale třeba časem zmoudří oni a budou vědět, že ta přísnost a ta pravidla, která člověk potřeboval a vyžadoval, aby je plnili, takže k něčemu byla. Vyvrcholením celé akce bylo předání šerpy všem odcházivším deváťákům, kteří vstupují do další kapitoly jejich života. Za měsíc ukončíš povinnou školní docházku. Jaké budou tvé další kroky? No tak půjdu na střední školu do Rýmařova a potom na vysokou a uvidíme. Určitě si budu chtít udělat střední školu a potom někam dál jít. Půjdu na vojenskou školu v Moravské Třebové a potom určitě půjdu na vysokou. Tak já mám v plánu se vyučit, rozhodně si udělat maturitu nebo nástavbu a chtěl bych jít někam do zahraničí. Na co nebo na koho budeš ze školy nejvíce vzpomínat? Na dobrý kamarády a na hodný učitelky. Tak kamarády a hlavně pohodový učitele. Tak vzpomínat rozhodně budu na kantory, rozhodně budu vzpomínat na své spolužáky, kámoše a vůbec na celou základku. Který učitel byl nejpřísnější a který naopak nejhodnější? No, tak já bych řekla, že všichni byli úžasní. Tak nejhodnější asi paní učitelka Koktava a nejpřísnější asi pan učitel Pospíšil. Za naší televizi přejeme všem krásné prázdniny a hodně úspěchů při dalším studiu.